Takže ahoj Vespolek, tady je zase Vlasta po delší době a delší dobu už mám v hlavě tohleto video, píšete mi, jak poradit, jak nastavit EP Ever, nabíjení a tak dále. Objevují se taky nějaký katastrofy, protože prostě jedete na přestřelený čísla a já bych se chtěl vrátit úplně prostě k začátkům. Technickým datům, jaký ty naše lifepočka mají volty, kde jsou nabitý, kde jsou vybitý a kde by se měly pohybovat a jak by jsme je měli nabíjet. Tady jsem vypíchnul nejdůležitější hodnoty. 3,2 je v podstatě spodní hodnota, běžná pracovní pro to lifepočko, na 16 článků, to znamená 51,2 V. Bavme se tady o nějakých 15-20%. 3,33, zase 53,3 V na 16 článků, bavme se tady o nějakých 90%. A prakticky článek, když dosáhne 3,40, ne když dosáhne, ale když bez výkonu, který do něj teče, se chvíli udrží na 3,40, tak má 100%. To bych doplnil jednoduchým grafem. Zase ten graf máte všude na internetu. Já nevím, proč si to nenastudujete. Takhle si tady můžeme udělat takovouhle nějakou křivku nebo osu XY. A teďka, když vlastně začneme nabíjet článek, tak nám to tady udělá takovouhle nějakou hokejku. No a tady si můžeme chytit v tom ohybu. Tady je 3,2, 3,20 a tady v tom ohybu, myslíte si, že udělám rovnou čáru, a tady v tom ohybu máme 3,40. Jo? A to využíváme i pro náš monitoring, kde vlastně vidíte, že ta nabíjecí křivka lifepočka je poměrně plochá, a vybito, nabito jsou na článku 0,2. To je třeba u Lionky, kolik tam je, 3,7, 4,7, teďka bych nekecal, prostě tam je 1 volt, tady jsou jenom 0,2 na článku. Takže se musí poměrně přesně pracovat s napětíma. A v podstatě ta baterie, ta lifepočka je dobrá, ale musí se používat velice dobrá technika na to, aby se udržela v těchto limitech. Tak jak jsem říkal já v prvním videu, buď to teda pracujete bez BMSky, což v podstatě BMSka bez zpětné vazby do regulátoru prakticky nemá smysl a akorát je zdrojem problému. Dobře, dá se použít jako nástroj poslední záchrany, ale pak je opravdu lepší pracovat tady s těma nabíjecíma hodnotama v bezpečném rozsahu. Jo, jakmile to přestřelíte, teďka třeba poslední, jeden takový případ je, tak tam jeden kolega měl vlastně jenom baterii, BMSku nějakou, bez prostě zpětné vazby, bez monitoringu, bez ničeho a tady to napálil na 55,0 boost a 54,5 V měl float udržování. To prostě, to je jenom otázka času, než prostě odjede pryč, dům nebude mít žádný odběr a vlastně ta baterie se nabije, protože není žádný odběr a protože není nic, co by ji zastavilo, protože 54,5 na float v baráku bez odběru s 10-hodinovým slunečním svitem, no tak to si samozřejmě koleduje o průser. Co se stane? Tady nakonec ty baterie, jakmile se nabijou, tak vyletí to napětí nahoru, podle toho, jak to máte nastavený, tady někde zasáhne BMSka, odpojí tu baterii od regulátoru, od EP Everu a samozřejmě EP Everu se to nelíbí a zpravidla odchází. Takže tohle to prostě není cesta. Jestli chcete používat tuhletu kombinaci vlastně bez monitoringu, tak musíte jet hodně konzervativní hodnoty,
aby v podstatě jste to nepřestřelili, a tady se ukázalo ze zkušenosti, že na boost byste se měli pohybovat někde na 54,2, maximálně 54,3, víc ale ne, a to ještě po nějakou relativně krátkou dobu, vlastně jenom jako na to vytažení té baterie nahoru, takže tam bych prostě nastavil jenom nějakých 15 minut. To jsou ty hodnoty vpravo nahoře. Ta tabulka to má pojmenovaný, když jste na tom PC softwaru, Boost Duration, a ještě tam je i Equalize Duration. To znamená doba trvání toho boostu, jo? Takže tam opravdu, pokud nemáte zpětnou vazbu pomocí našeho monitoringu, musíte tu baterii prostě využívat decentně, s bezpečnými hodnotami, a to s těmito. A na floatu se ukázalo po všech těch měřeních, které jsem teďka udělal, protože ten monitoring tím, že kreslí ty grafy a že se můžu podívat do historie, můžu se podívat na všechny články, vidím to v různých situacích, a teďka samozřejmě, co máme dlouhý den, ten sluneční svit je opravdu dlouho, takže ono dojde opravdu dříve nebo později k naplnění té baterie. Tady ještě, abych to doplnil, tady první bezpečná hodnota je 53,5 V. Pokud to chcete bezpečně provozovat, vycházejte z těchto hodnot a nedávejte už potom žádný jiný. V přechodném období, když se ten den krátí a ten sluneční svit potom je třeba už jenom 7, 6, 5 hodin a vlastně se to krátí, tak vy můžete tady v tom floatu potom jít trošku jako do rizika, ale zase tím, že ten den je kratší a ty energie je míň, tak tady můžete dát třeba 53,7, jo? Protože tady je ten problém, že ty přechodní období mají prostě jinou denní porci výkonu než tyhle ty dny v červnu a v červenci, v květnu. Jo, ty energie je opravdu hodně. Tak potom jste překvapení, že čísla, které vám fungovaly třeba v dubnu a začátkem května, tak vám nefungují v červnu, respektive jedete prostě někam pryč, teďka ten dům nemá žádný odběr, no tak samozřejmě všechna ta energie končí v baterce, no a na baterce se nutně stane to, co se stát musí. Jo? A když vám ten regulátor přejde do toho floatu a má tam nastaveno 53,5, tak podle mých měření se tato hodnota ukázala jako stabilní, i prostě přes celý ten den, i když mám velký výkon, tak tato hodnota už v podstatě nezapříčinila to, že se ta baterie někdy tady koncem dne naplní a že se ohne nahoru. Tam jsem to zkoušel na hodnotách až po 53,7 a dokonce i na 53,7 snižoval jsem hodnoty vlastně toho floatu z 54,5 a to jsem vždycky snížil o 0,1 V, když bylo dosaženo někde na nějakém článku 3,40. No a takhle, když si udělám hranici 3,40, tak v podstatě se mi udržovaly ty články takhle tady někde blbly. No a teď jsem, a vždycky, když mi prostě nějaká ta vlnka takhle vykoukla nahoru, tak jsem snížil tu hodnotu o 0,1. Jo, a zase to, se to snížilo, zase to šlo chvilku a zase na tu nižší hodnotu, za chvilku, jak ta baterka se nabíjí, že jo, tak zase to vykouklo na tu hranici, zase jsem to snížil o 0,1. A to až na 53,7. A vlastně ta baterka je tímhletím provozem pěkně nabitá na doraz a vlastně to nabití se vždycky vyjádří tím,
že ta baterka prostě ustřelí přes těch 3,40 a dokonce i na 53,7 se mi někde kolem 16.30 se mi podařilo, že zase jeden článek jako už ustřelil, protože už prostě do té baterky není kam dávat. Ale potom, jak jsem nastavil 53,5, tak už potom jako zbytek dne, když tam šel ten výkon, tak už ta baterie byla relativně stabilní. Jo? Zase musíme vycházet z toho, že ten den není nekonečný. Umím si představit, že když by tohleto napětí do té baterie šlo nějakou asi delší extrémní dobu, takže tam možná taky k tomu ústřelu dojde, ale na to tady máme ty dny moc krátký. Takže to jsem vám chtěl jenom říct, že prostě mi píšete někteří a jako ptáte se, jak nastavit, protože ano, prostě nikde nic není. Koupíte si regulátor, koupíte si baterky, oni vám dám nějaký limitní hodnoty, ale prostě nevíte, co máte nastavit. Takže prosím vás, vycházejte u regulátoru EPR, klidně u nějakého jiného, oni ty nastavovací hodnoty budou hodně podobné. Z těch hodnot, tohle to jsou opravdu ode mě vyzkoušené klíčové hodnoty. 54,2, float 53,5. Ano, využijete tu baterku na menší procento, ale to je den za to, že máte jednoduchou konstrukci a nemáte žádnou zpětnou vazbu, která, když by došlo k nějakému incidentu překročení té hranice 3,4, tak nemáte žádnou zpětnou vazbu, která to odreguluje. Jo, potom, když si tam dáte slavnostně BMSku, ať už je to Dali, ať už je to JKčko, ať už je to Yingling, ať je to pro boha, já nevím co, jo, tak to udělá nakonec jenom to, že to odpojí tu baterii od toho regulátoru EPR a prostě, a když se to stane, ten ústřel, no když budete mít na panelech spoustu výkonu, jo, a v tom v podstatě vám BMSka odřízne to napětí od toho regulátoru a těm regulátorům se to zpravidla nelíbí a ten regulátor prostě umře. Jo? Takže buď to půjdete bezpečný napětí, anebo se prostě připravte na to, že balancujete opravdu na hranici smrti regulátoru a že ten regulátor s největší pravděpodobností dříve či později odděláte. Potom, když využijete teda ten náš monitoring, ať už v provedení Arduino nebo v provedení Linux, tak tam je ohromná výhoda toho, že ten vlastně v obě dvě varianty tady koukají na nějaký mezní napětí. Já jsem dneska už u toho mezního napětí na 3,42 V, protože jsem zjistil, že prostě všechno přes nahoru je prakticky už jenom zbytečný. To už je jenom vytejrávání, to je zkoušení nějakých technických limitů, ale prakticky cokoliv nad tuto mez už nemá žádný přínos a jestli, tak se tam bavíme o nějakém přínosu, co já vím, 1%, 0,5% nebo prostě nějaká taková lehovadina. Vyloženě jsem to neměřil, ale je prostě na tom grafu je vidět, že jakmile ta baterie, to napětí na tom článku se vohne nahoru, tak už prostě nemá kam dávat a nic s tím neuděláte. I kdybyste to hnali na 3,6, tak to akorát ničíte, ale technicky prostě jako tím nic nedosáhnete. Takže náš monitoring zasahuje na 3,42 a vlastně potom my vycházíme tady z hodnot 55,0 na boostu. Proč? Protože když je větší rozdíl napětí, tak a třeba za špatného počasí vám na chvilku posvítí, tak když je tady nastaveno 55,0, tak do té baterie teče krátkodobě větší výkon, než když by tam třeba bylo 54,5. Jo? Takže bude špatný počasí, nějaký mraky, prostě malá díra a místo, aby u mě třeba, já řeknu příklad, mám tu severní a jižní stranu a když na 54,5 V jsem, mi trošku posvítí sluníčko, jo, tak jsem tady byl, nebo sluníčko, když se trošku rozsvítily mraky, takhle to pojmenuji, když se trošku rozsvítily mraky, tak se mi tady objevilo 700 plus 700, ale na stejný mraky, prostě tak, jak byly, a přepsal jsem to na 55,0, tak jsem tady měl, kolik to bylo, 1400
plus 1400, jo. A to prostě, to je potom rozdíl. A když ten den počítáte každou kilowatthodinu, no tak tenhle ten rozdíl pomůže. Ale těch 55,0 bez monitoringu se zpětnou vazbou, v podstatě jdete na riziko. Zatím smažu celý. Tak jdete na riziko. My s monitoringem si můžeme těch 55,0 V dovolit a tím se baterie vytáhne do nějaký úrovně. A teďka záleží na tom, jaký výkon teče do té baterie, jaký ten dům má spotřebu a tak dále, protože vlastně, když třeba dům zhasne, spotřebu žádnou nemá, na 300 W, a teď, já nevím, třeba 200 A teče do té baterky, no tak samozřejmě ta křivka, ona potom tady jako uteče nahoru, jo, a těch 3,42 limitního dosáhne dřív, což tady se bavíme třeba o nějakých 80% SOC, kdežto když by na baráku běžely spotřebiče, respektive ten výkon do té baterky byl třeba jenom 100 A, tak ono se to udrží pod těma 3,42 díl a vykoukne to, dejme tomu, na 92%. Jo? To znamená, tady prostě v tomhle tom limitu je to variabilní. Prostě když se ta baterka napálí velkým sluncem, tak těch 55,0, respektive ten iniciátor toho zásahu 3,42, je dosažený dřív a potom ten náš monitoring zasahuje způsobem, že tam napíše 53,8 jako boost a 53,5 skočíme na flow, tady dám F, tady dám boost. V podstatě u mě oba dva regulátory spadnou na tyto hodnoty, což v tu chvíli ten interní firmware toho EPEVRu zaznamená, protože on je v tuhle tu chvíli, vlastně když to tahá nahoru a v momentě toho zásahu, tak je reálně na baterkách někde, dejme tomu, 54,5 V. Takže když já mu v tu chvíli snížím nastavení na 53,8, tak pro ten firmware toho EPEVRu to znamená, že boost byl dosažen a teďka bude čekat, pojede prostě dál po dobu 15 minut a potom se přepne do floatu. Jo? No a co dělá ještě náš monitoring, zároveň jako na pozadí s tím, taky čeká těch 10, podle nastavení, já tam mám 10 minut, tady mám taky 10 minut, to nebudu přepisovat, to prostě, každý si u toho prostě něco myslí, já tam mám 10 minut. A ten monitoring teďka čeká 10 minut a potom přepíše ty hodnoty zpět na 55,0 boost, ale ten float tam mám pak stejný, 53,5, protože jsem prostě zjistil, že jakmile ta baterka se vytáhne nahoru, tak tím 53,5 V už se to vlastně udržuje a ta baterka vlastně si drží tu hladinu celý den jakoby procentuálně stejnou. Pokud by to tady skočilo, že by ten odběr toho domu fakt prostě nebyl vůbec žádnej a ten výkon by tam ráno vletěl moc to, tak tady se dokonce opravdu tu a tam stane, že ta hokejka se udělá na, dejme tomu, i 70%. Potom celý ten automatický zásah proběhne na 3,42, ale vlastně už se to přepne na 70, tak potom, když se tohleto stane a přepne se to na float, tak když se podívám na procentuální křivku, tak takhle to jde z noci, že klesá baterka, takhle se to ráno ohne, jo, dejme tomu to vyjede na těch 70%, tady máme hladinu, dejme tomu někde 80%, tak potom během toho dne ta křivka takovýmhle způsobem jakoby dohání těch 80%, jo. Ovšem, pokud se stane tahle ta střední varianta, je to zase prostě na okolnostech, na vyvážení spotřeby, jak říkám, prostě výkonu a tak dále, tak ta křivka tady pokračuje, vyjede prostě někde sem, dejme tomu i prostě přes tu křivku na 81, to je opravdu velice individuální, variabilní, tak ona vyjede někde sem a pak se to přepne na těch 53,5 a potom ona už se prostě drží vlastně furt stejně, jo. Takže tohle to je opravdu jako vyzkoušený udržovák a
tam víte, že už vám ta baterie nikam neustřelí a že prostě se nebudou dít nějaký strašné věci. Takže opravdu, jako pokud to chcete provozovat bezpečně, tak tímto způsobem. No ale teďka jsem zkoušel právě tu variantu s tím odečítáním té jedné desetiny, tak s Martinem vymýšlíme, Martin už tam nějakou takovou inteligentní prostě nabíjecí ten cyklus má, a tím, že dokážeme přepisovat ty hodnoty v tom EP Euro, tak tím vlastně dokážeme řídit proud do těch baterek. Prakticky to řídíme nastavením napětí, ale řídí se tím jakoby sekundárně ten proud. A tím se dá docílit, pokud se nám ten algoritmus podaří, tak to bude algoritmus, který prakticky za jakýhokoliv počasí tu baterku krásně vytáhne až na 98%, a je to vlastně ten algoritmus snižuje to boostový, respektive floatový napětí, protože potom, když my vyprovokujeme vlastně ten systém, aby přešel do floatu, no tak my si potom vlastně hodnotou toho floatu regulujeme ten proud, který jde do těch baterek, a ten algoritmus vlastně kouká přímo na tuhletu hranici 3,4, a jakmile on dosáhne hranici 3,4, povolí napětí, tím se sníží proud, a tím vlastně ta křivka zase se tady takhle jakoby protáhne, jo, a dosáhne těch 3,40 o něco později. Jakmile dosáhne 3,40, my zase snižujeme float, jo, a zase se ta křivka protáhne a ta baterka se krásně pozvolně dobije na maximum. Prakticky pokaždé se mi podařilo dosáhnout 98%. A tam potom celý ten úkon končí, respektive ten úkon je ukončený tím, když na 53,7 V je dosaženo 3,40, jo, tak tady potom ten algoritmus kvázi končí a přechází na 53,5 a prostě ten den je jako vymalováno, prostě je nabito, natlučeno a vlastně se čeká potom, leda by se nějakou velkou spotřebou to napětí zhouplo na hodnotu reboost, že čímž se aktivuje celá ta nabíjecí smyčka odznova, ale pokud ta baterie už je přednabitá, tak potom a ty regulátory přejdou do boostu, tak oni vcelku rychle vyletějí nahoru, dojde k prvnímu zásahu monitoringu na 3,42, čímž donutí ty regulátory přejít do floatu, pak si začínáme řídit ten float tím inteligentním algoritmem a ten zase velice rychle v několika málo krocích zjistí, že mu v podstatě ty články už ťukají na těch 3,4 a vlastně to proběhne tím žebříčkem rychle v té regulaci na těch 53,7 a zase záhy přechází na ten udržovací, na tu udržovací hodnotu 53,5. Jo? Takže co tím chci říct, tím monitoringem je to vlastně mnohem bezpečnější, baterii krásně udržuju vlastně na tom rozsahu 3,4, takže ji netejrám nějakýma velkýma napětíma na 3,5, 3,53, nebo prostě někde, já nevím, vy to někdo děláte, přijde vám to normální, hele, vám se možná asi nic nestane, to všichni uvidíme jako za nějakých 50 let, až začneme ty články jako postupně vyhazovat. Ale myslím si, že prostě podle té křivky je vidět, že ta baterie má ten pracovní rozsah prostě tady a je zbytečný jí honit někde do nějakých rozsahů, kde to stejně jako nic nepřinese. No a tímhletím algoritmem, který vlastně teďka dáváme s Martinem dohromady a zřejmě asi jako brzo uvolníme potom do praxe, tak to nabití té baterie bude každý den jako rovnoměrný. Jestli se mi podaří to do toho videa, já tam teďka nemám žádný pořádný střihací program a to, ale tam v podstatě, když jsem jel vlastně ten algoritmus, vlastně to ubírání po té jedné desetině, tak tady, když máme tu noc, tak jsem krásně vlastně takhle jakoby rovnoměrně, tady vždycky s takovým mírným zoubkem,
Jo, vždycky ten mírný zoubek, když jsem tam ubral tu jednu desetinu, vyjel a takhle se to prostě vohnulo na 98%. A tam se to zastavilo, tam už to potom bylo celý den. Jo. Takže v podstatě ten algoritmus řízeně, rovnoměrně, efektivně a co nejrychleji vytáhne tu baterku na těch 98. Samozřejmě, když bude proměnlivý počasí a bude venku zatažíno a tu a tam nějaká světlá díra, no tak ta křivka nebude vypadat takhle. To je zase závislý podle těch mraků, ale my tím potom jakoby dosáhneme nejlepšího nabití. No, to je to, co jsem tomu chtěl říct. Tady chlapi, furt se objevuje, tuhle mi volal někdo, že to honí na 56 a že potřebuje silnější balance. Jste se úplně zbláznili. Jo. Takže to nedělejte, to prostě to zničíte. To jako ta věc a ty baterky, všechno to stálo spoustu peněz. Potom tam ještě se slávou namontujete BMSku, která vám to odřízne, popraví vám to EPEVR a pak prostě skončíte zase na fóru a pokládáte tam takový neurčitý otázky. Mně tam bliká červený světýlko, nevíš, co by to mohlo být? A dál k tomu nic neřekne. No. A pak, když prostě to začnete jako by je vyspovídávat, no kolik máš to, tak to z něj začne lístek z chlupatý deky a prakticky je to furt standardní scénář. Takže říkám, prostě když jedete na slepo, Boost 54.2, nejlépe na tuhletu dobu, prostě plus minus 15 minut, nejméně 10 minut, můžete tam dát pro mě za mě 20 minut. Ono to potom bude trošku různý pro přechodní období a pro letní období. O zimě se vůbec nebavím, že jo, tam se to mnohdy prostě vůbec ani nenabije. Jo, tak prostě nejde ideálně pokrýt tímhletím paušálním nastavením všechny jakoby ty roční stavy. Ale tohle to je prostě bezpečná formule. Jo, to opravdu to jsem jako vyzkoušel, laboroval, nastavoval, prostě kdo ví co. Jakmile budete mimo tyhle ty hodnoty, tak je to všechno jenom otázka náhody. Samozřejmě si tady můžete dát větší napětí, no ale druhou stranou vám to bude vycucávat barák, takže on vlastně tu baterku ani nedovolí nabít. Takže je možný, že tam třeba máte jednu baterku, dáte si tam 55 a řeknete, no co mi to tady ten ťoupalík povídá za kraviny, když já tam mám 55 a nic se neděje. No dobře, no to tam můžeš mít 55. Když ti to druhým koncem prostě susá barák, no tak ta baterka, vlastně ta energie, jako tam nedoteče jako do toho maxima. Jo? Jenomže pak se nastane ta kombinace, že prostě manželka potřebuje odjíst cávím do nemocnice na nákup k babičce nebo někam, vy se seberete odpoledne, jedete pryč, doma všechno povypínáte, jo? Potom ten barák nemá žádnou spotřebu a tady těch 55 prostě narve tu baterku, no a tady ty hodnoty, že jo, vystřelej nahoru a pokud tam máte slavnostně nainstalovanou BMSku, pak dál bez ničeho, no tak to vypíná. Což je samozřejmě dobře, protože pořád lepší zničit teda regulátor za 14 tisíc, než uvařit baterky za 50, za 60 tisíc. Takže to a ještě aby třeba chytli, takže jako ano, ta BMSka má své určité opodstatnění, jo, ale prostě v té jízdě naslepo opravdu nemá cenu ty hodnoty přestřelovat. Až potom s tím monitoringem, kdy my dokážeme ty hodnoty z té baterie použít a ovlivňovat ty hodnoty na tom regulátoru, no tak potom je to celý bezpečný, ten přepis těch hodnot probíhá bez problému a ta regulace teďka třeba u mě už je to přes půl roku, někde od listopadu, kdy tam ten monitoring takhle mám aktivně daný. Jo, takže ty hodnoty se prostě regulujou a dají se nastavit vyšší. Já jsem teďka prostě laboroval s těma hodnotama a ten float, popravdě řečeno, jsem měl taky mnohem vejš, ale tím zápisem těch křivek jsem teďka viděl hlavně v těch delších dnech, že stejně prostě se to někde jako ohne nahoru a potom, co jsem říkal v tom minulém videu, vlastně vám tady, když dejme tomu tu křivku protáhnu, takže vám to tady potom vlastně takhle jakoby bubnuje, jo, ten regulátor dělá zásah a furt to tady takhle jakoby kmitá, že jo, když je ten float vyšší, tak potom on se prostě furt snaží se přejít přes tu hranici a ten monitoring ho nenechá, proto to tam udělá potom takovýhleho ježka
ale když potom se ta baterka prostě nabije a přejdete do toho bezpečného floatového napětí, což je teda těch 53,5, tak ta baterka vám vyjede prostě nahoru někde tady k té hranici, potom klesne a pak se krásně drží vlastně zbytek dne rovnoměrně a ten regulátor vlastně jenom v tom floatu udržuje tu baterku. No. Takže to jsem vám chtěl říct, abyste si to přehodnotili a abyste si to přenastavili, jinak prostě to může stát zbytečně moc peněz a vlastně ten to původní zadání, kdy vám to má peníze ušetřit, tak vlastně jenom nesmyslným nastavením vás to bude stát ještě peníze navíc. Takže to bylo ode mě asi dneska všechno, snad to někomu pomůže a chlapi, držte se, vyrábějte. Čau, tady byl Vlasta z Upířího doupěte.